do Vysočan. No tady bych řekl do Rudého letovu. No, tak, no to taky, jo. Tak bychom to uměli navodit, ale možná bychom... No a ono jisté vás na tu Pankrát, to bylo tady taky pěkný bagrát. Realizovali ty další jízdy. Tedy, no. Já jsem jezdil 130 osmičkou z Václaváku. To už nebylo a všem trolejbus. No právě, ale ten taky měl těch 90 vteřin interval, jo? To byl pěkný bagrát. Ano. Ještě pamatuju právě na Václaváku, že to tam tak nestálo. Tramvajových kolejí byly asi tři sloupy, jako, které držely to vedení vlastně toho trolejbusu. Štěpánskou, dolo Krakovskou. My jsme si chodili, ještě byly potom vlaky trolejbusů. Jeden byl u Český televize. Tak můžeme, jo? Tam, co je teďka pánka, taková ta útočka do luk hasičů. Oni to měli stavbaři jako šatny právě, to ty trolejbusy. Tohle to bylo vyslovené, tak jsme tam lezli jako divadá. A druhý byl dole, jak je teďka, jak jsou garáže u magistrátu, jak je Heitnevka stadion a teďka je tam sídliště, tak tam býval druhý trolejbus. Ale ten jezdil z to je takhle jezdí trolejbus před 70 let. Já bych řekl, že to by metal směšnějc. Jo, ale tak. To pamatuju, že přes ten Žižko tam to brali teda ty lupáčovky do ty herankovky. To se měl dvě rafinovaný být, aby si s ním měl velký stříšek. No, ono by to mělo vejít, jako se vejít, ale je to jako hodně. Jako hodně, jo. Tady to bylo předvážděný, protože pod to dělali. Thank you.
to nemá posilovat. Myslím, že to se jmenuje posilovat, ta zařízení, jako že si posílí. Píte nebo hlady záda, no taky kontrole do tramvaje, tam se taky zatřečí. No, myslím, že to tak nepřijde,
nějaká dostanu. Preference nějaká. Dynamická preference. No. Yeah.